V dnešních tech News se mrkneme na nejmenší VR headset na světě, u rekordů zůstaneme i s nejrychleji nabíjeným mobilem na světě a taky se podíváme na robota, který prý umí chodit a lítat jako pavouk. E, teda až na to, že chodí nesmyslně pomalu a taky pavouci neumí lítat. Že jo? Společnost Big Screen, ano, Big Screen představila nejmenší VR headset na světě s názvem Beyond. Tohle zařízení váží pouho pouhých 170 gramů a přitom nabízí jeho nositeli poměrně solidní zážitek z virtuální reality. Obsahuje dva OLED displeje s parádním rozlišením 5K a 90 snímkovou obnovovací frekvencí. To vše zní opravdu skvěle, ovšem nízká hmotnost a kompaktní provedení samozřejmě přichází s určitými omezeními. Například lidé, kteří nosí brýle, mají prostě smůlu a musí si pořídit speciální čočky na předpis. A taky šířka zorného pole není s 93 stupni horizontálně a 90 stupni vertikálně nic moc. Dále také k zařízení nedostanete žádné ovladače, ale zase na druhou stranu je kompatibilní s ovladači od konkurence, jako je Vive a nebo Valve Index. Tohle VR můžete pochopitelně připojit pouze k počítači. Na konzole nebo samostatné fungování zapomeňte. A je nutno dodat, že budete potřebovat poměrně výkonný počítač, aby to všechno běželo jak má. V tuhle chvíli je možné si Beyond předobědnat za 1000 dolarů, ovšem do Evropy se dostane až na konci letošního roku. Na druhou stranu při objednávce si musíte naskenovat svůj obličej pomocí aplikace v iPhoneu a brýle vám tak přijdou s poštářkem přesně tvarovaným na vaši tvář, což je super cool, ale tím pádem moc nepočítejte s tím, že byste jej půjčovali kamarádům, kteří se zastaví na návštěvu. Takže díky technologiím, jako je tahle, se konečně blížíme do bodu, kdy se budeme na dobro schopni zavřít do virtuálních světů, kde budeme moct vypadat přesně tak, jak chceme jako ve filmu Ready Player One. Třeba já budu určitě buď kulturista, nebo žena, nebo obojí. Nový AI chat Bing má tajné režimy, které lze použít k jeho změně na osobního asistenta, přítele, který vám pomůže s vašimi emocemi a problémy a dále taky třeba na herní režim pro hraní her přímo s Bingem pro všechny, kdo nemají lidského kamaráda na hraní. Od vydání Bing Chatu byli uživatelé po celém světě zlení konverzacemi Chatbota, a to včetně někdy hrubého chování, lhaní a vyložených podivností. Microsoft vysvětlil, proč Bing Chat projevil tohle divné chování v novém příspěvku na blogu, a uvedl, že z konverzace by mohly model umělé inteligence zmást a že se model může pokusit napodobit tón uživatele což znamená, že se může rozlobit, když jste sami naštvaní. Takže je vlastně takový simulátor manželky po návratu z práce. Když se ale ponoříme hlouběji do jeho kódu, tak se zdá, že Bing Chat je možné pro účely testování přepnout do experimentálních režimů, na kterých Microsoft očividně pracuje. Lze tam najít tyhle režimy. V první řadě režim asistenta. V tomhle režimu může uživateli fungovat jako osobní asistent a pomáhat mu s úkoly, jako je rezervace letů, odesílání e-mailů, nastavení připomenutí a tak dále. Za druhé režim přítele. V tomhle módu může s uživatelem vystupovat jako přítel a četovat s ním o jeho zájmech, zálibách, pocitech a tak dále. Třetí je herní režim. V tomhle režimu může s uživatelem hrát hry, jako jsou drobnosti typu oběšenec, piškvorky a tak dále. No a konečně je tady režim Sydney. Tohle je výchozí režim chatu Bing, který k zodpovězení otázek používá vyhledávání Bing a chat GPT. Takže až budete mít potřebu se s někým pohádat, tak je fakt skvělý, že vývojáři pracují na možnostech umělé inteligence, která vám to umožní. Už se těším, až budou zase nějaké volby, protože v momentě, kdy Četu GPT představíte českou politickou scénu, tak to budete prv Slovenský eset, který je aktivní i v Česku, se stal členem federální organizace CISA. V rámci exkluzivního klubu se bude podílet na ochraně nejenom amerického kyberprostoru. Tohle je pro Slováky a Čechy obrovský úspěch, protože ESET se bude po boku firm jako je Microsoft, Google nebo Amazon podílet na kybernetické ochraně Spojených států amerických. ESET byl konkrétně přijatý do skupiny JCDC spadající pod americkou federální agenturu CISA pro kyberbezpečnost a zabezpečení infrastruktury. Jejíž součástí jsou mimo zmiňovaných firm i státní organizace, jako jsou třeba NSA, Ministerstvo obrany, FBI a další bezpečnostní složky. Její ředitelka Jen Easterly byla mimo jiné u založení prvního kybernetického praporu v americké armádě a dělala taky poradkyni Baracku Obamovi. Takže tohle je fakt big deal. Slovenská společnost má být pro Američany přínosná i díky tomu, že působí po celém světě a má k dispozici informace o dění v kyberprostoru, odborné znalosti a analýzy hrozeb. Takže nebude dlouho trvat a v Pentagonu zazvoní telefon, ten zvedne americký minister obrany a z druhé strany se ozve Dobrý den, je u vás všetko v poriadku? Společnost Blue Origin, zabývající se cestami do vesmíru, plánuje umístit na Měsíc svůj přistávací modul. Ať už se jí to povede nebo ne, tak tahle společnost už teď přišla s převratným technologickým postupem, dokáže vyrábět solární články tavením umělého měsíčního prachu. Její divize firma Blue Alchemist využívá k získávání klíčových materiálů elektrolýzu rozstaveného materiálu, čímž dochází k oddělení hliníku, železa a křemíku z měsíční půdy od vázaného kyslíku. Pomocí tohle procesu je možné vytvořit solární články, krycí sklo nebo třeba hliníkové dráty pouze za použití slunečního světla a křemíku z reaktoru. Tenhle postup by nejenom odstranil potíže s dovozem materiálu, ale byl by šetrnější jak k měsíci, tak k zemi. V jeho rámci totiž nevznikají žádné emise na bázi uhlíku, žádné chemikálie a není potřeba žádná voda. Výsledné solární články mohou na měsíci fungovat více než 10 let a to i navzdory nepříznivému mimozemskému prostředí. Zajímalo by mě, jestli bude možné na tyhle solární články čerpat evropské dotace. Je vůbec měsíc v Evropské unii No nic, jedeme dál. Nejnovější mobilní telefon od Realme disponuje tou nejrychlejší nabíječkou na světě. Jmenuje se Realme GT Neo 5 a minimálně v oblasti nabíjení dosahuje opravdu nevýdaných hodnot. Díky 240 W zdroji dokáže svou baterii velkou 4600 mAh nabít z 0 na 100% za 9,5 minuty. Dokonce za pouhých 80 sekund zvládne telefon nabít na solidních 20%. To vše za pomocí překvapivě kompaktního napájecího adaptéru Dual GAN, který je spárovaný s vysokoproudým kabelem USB-C. Realme dokonce tvrdí, že ani po 16 z těch cyklech nabíjení, které odpovídají zhruba 4 rokům používání, neklesne stav baterie pod 80%. Z dalších specifikací vybírám téměř 7-palcový AMOLED display s obnovovací frekvencí až 144 Hz, samozřejmostí je také čtečka otisků prstů pod displejem a 16-megapixelový selfie fotoaparát. Tenhle telefon je už teď k dispozici v Číně, ale brzy by měl zamířit taky na globální trhy. Já si tak říkám, že když už to nabíjení trvá tak krátce, tak co kdybychom už se ho zbavili úplně? Co říkáte? Prostě tenhle proces přeskočit, stejně to lidi jenom otravuje, tak už by to mohlo jít bez něj. Co? Vždycky, když se objeví nějaká zpráva o novém typu robota, který je ve vývoji, tak to ve mně vyvolává obvykle jeden ze dvou pocitů. Buď to mám strach, že tyhle technologie jednou vyhladí lidstvo, a nebo si říkám, jak sakra může někdo něco takového myslet vážně. No a následující zpráva je z toho druhého ranku. Vědci z Tokijské univerzity totiž představili robotického pavouka, který umí létat i chodit. No, teda umí. Mrkněte na to sami. Taky je vám chudáka robota při pokusu o pohyb tak líto. Robotický pavouk Spider používá na svých kloubových končetinách lehké, ale relativně slabé servopohony, které ve skutečnosti nejsou dost silné na to, aby se 33-kilový robot dokázal postavit na vlastní nohy. Bobek. Díky tomu ale zůstává dostatečně lehký, aby dosáhl stlaku bez proudového motoru, ale znamená to, že musí neustále poskakovat, aby se udržel ve vzpřímené poloze. Manévrování robota zajišťuje 16 trysek, které, když směřují dolů, vytvoří se tak dostatečný vztlak, aby Spider mohl létat. Na jedno nabití se dokáže vznášet celkem 9 minut, chodit může až 18 minut. Takhle, kdyby tenhle pavoučí robot uměl mluvit, tak by říkal něco ve stylu: "Prosím, zabijte mě." Tak to byly Tech News, pokud se vám líbily, tak palec nahoru mi udělá velkou radost a stejně tak odběr kanálu Super Další díl je tady už za týden, tak se do té doby mějte báječně.